také vás trápí slušná krabice? Možná nejste sami, a proto jsme si pro vás dneska připravili tutoriál, jak sestavit krabici. A já už jsem nyní tady s odborníkem na krabice, Rafaelem Dvořákem, který nám dnes poradí, jak sestavit takovou krabici. Dobrý den. Tak, Rafo, jaké máme druhy krabic? Toto jsou malé. A velké. Teda, Rafo, tyto jsou opravdu obrovské. Já vím. Tak, Rafo, prosím tě, pomož nám, jak se taková krabice skládá? Honzo, to je dobrá otázka. První si ukážem, z čeho se taková krabice skládá. V našem krabicovém slangu se říká, že toto jsou ouška malá a toto ouška sloní. Ouška sloní mají překrývat ouška malá, aby tvořili dno, podle Roberta Kučery. Rafo, a co teda budeme potřebovat k složení takové krabice? Ke složení krabice budeme potřebovat krabici, ničím čím ji zalepíme a odřízneme. Nůž nebo banát, obojí jsou švýcarské kvality. Tak nám tedy předveď, jak se taková krabice skládá. Tak. Nůž nebylo třeba použít. A teď si tam můžete třeba dát joja. A teď. Kam tak to je paráda, Rafo. Tak já jdu teda za tím Davidem, říct mu, co se s takovou krabicí dá všechno dělat. A Rafo, a co děláme s tou prázdnou krabicí teda? Můžeme si třeba z toho postavit dům, jak říká Hořek stavitel. Kdo mě pohlídá? A já jsem tady s odborníkem na krabice Rafou Dvořákem. Dobrý který den. Nám dnes poradí, jak takovou krabici složit. Máme dva druhy krabic. Malé.